Ale my jsme se bavili o svatbě, tak nějak jistě nebyla, řešili jsme spoustu věcí, nebyla vhodná příležitost. Já jsem nad tím hrozně dlouho přemýšlel, pak jsme se o tom začali bavit víc. Reálně. A pak mi Martina ukázala, mně by se líbil třeba tady prstínek od Lenky. Pak mi ukázala i, který by se jí líbil, nebo dala mi asi tři typy, ale řekla, že jeden by se jí líbil úplně nejvíc. Takže já jsem měl pak ten úkol docela jednoduchý. Já jsem jako si říkala, že to radši vezmu do vlastních rukou, protože já jsem prostě jako hrozně v tomhle tom a měla takovej jako svoji prostě nějakou vizi, že jako nechci prstínek s kamenem a takovej ten prostě klasický jako zástupný prstínek a už jako prostě, já nevím, asi jako každá holka jsem se tak jako dívala prostě na různý jako prstínky a na různý šperkaře a prostě viděla jsem právě u Lenky, jako že dělá i jako bezkamenový prstínky a přišlo mi úplně hrozně prostě krásný. Takže jsem úplně nenápadně delegovala. Jsem to jako jednou ukazovala Zdeňkovi a překvapilo mě, že si to teda zapamatoval, protože chlap prostě, že jo.